Jste připraveni, děti? Ano, kapitáne. Já vás neslyším. Ano, kapitáne. Jo. Kdo žije v ananasu na dně moří? SpongeBob SquarePants. A velikou lásku tajně hoří? SpongeBob SquarePants. A jestli jste někdo z vás pochyby má? SpongeBob SquarePants. Tak dejte se ryby, ta odpověď zná. SpongeBob SquarePants. SpongeBob SquarePants. SpongeBob SquarePants. SpongeBob SquarePants. SpongeBob SquarePants. Televize Nova uvádí SpongeBob v kalhotách. Smrtelný koláč.